Dneska jsem se vyprávil na tenhle potok, nejsem si teda úplně jistý, jestli tu vůbec žijou nějaký ryby, ale proto jsem přišel, abych to zjistil. Nějaký okouně by tu mohly být, možná pstruzy, aspoň tlouště. Zatím to teda vypadá, že tady ryba nebyla za posledních 50 let žádná. Krásná dubová větev. Už mám úlovek. Malinkýho tlouštěm. Tak, přece jenom zde žijou ryby. Asi tak 15 cm. No, tak. Pokrok. Mohl by být sice ještě větší, ale už je to výrazný pokrok. Aspoň nějaká změna, kouzek. Tak další hrouzek. Evidentně tento tok obývají pouze tlouští a hryzáci. Ten taky nikdy nic nenasazovalo, tak není čemu divit. Tady to vypadá celkem chytatelně. Tady by mohli být na jechtý. Já mám tam asi co nevidět spadnu. Když ty mi budeš rušit tady z popularitu, ale tam aspoň spadni, ať mám co natáče. Co? Nebo tam aspoň spadni, ať mám tady něco zajímavého do videa. Tak konečně něco, čemu se jakž tak dá říkat rybám. Nemám ale video, jak jsem ho tahal, protože jak říkám, nevidím na to, co mi to ukazuje, neukazuje, a docela mě to mrzí, no, protože to bylo zajímavé tady v tom proudu. A ryba. Klídek. No. Jako čekal bych na to i většího, no. Ale tak aspoň něco se to na ní ukázalo. Tloušť tak s bídou 20 cm. Tak tohle je asi největší ryba z tohohle úseku. Budeme pokračovat a očekávat větší. Tak, ryba, ale hodně malé teda. Je větší něco. Nedosáhnu, člověče. No, když to se zadnou a prutě, no. Dobrý už. Tak, krásný kapřík tady z toho potoka. Krásně stavěný, vypasený.
Jenom má ta trochu roztrženou ploutev tady, ale tomu nebude vadit. Měl si, že já potom něco to je, to vypadá možná i naboleno, jo, ale asi to bude tlouf, no. No ryba. No tak ne ryba. Teď ryba. A pěkná. A hodně pěkná. Konečně něco, co jde nazvat rybou. Jo, krásné. Sice žádný obr, ale stejně tady z toho prostě. Plit. Tak za mě krásná ryba. Chápu, že pro většinu lidí to sice není žádná velryba, ale vemte si, že prostě byla chycená na tomhle potoce a ještě na takhle lehký prut a to je prostě už celkem dobrý souboj.